Několik dotazů. Tady nebudu jmenovat konkrétního čtenáře nebo diváka, protože těch dotazů se mi schází hodně, zda zahřívat motor před jízdou. Rozumí se tím takové to, že si člověk nastartoval motor v autě si třeba pustil topení a šel chvíli od toho, šel si ještě vyčistit zuby a přišel do auta, které bylo nějakým způsobem zahřáté. Já zaměrně říkám nějakým způsobem zahřáté a neřeknu slovo zahřáté, a měl pocit, jak tomu autu vlastně tím prospívá. že se to tak říkajíc před jízdou šel nadlábnout. Já jsem z vesnice, co chvíli to slyším, že někdo řekne, hele, já než tím dýzlovým superbem jedu, já hodu nejdřív na dvorek dlábnout, jo, v pohodě ho nechám vrkat, on se zahřeje. Úplně teď vidíte, fakt mám husí kůži, když tohle to říkám, jak někdo nechá toho dýzlového superba na dvorku vrkat a on se mu tím zahřeje. Prosím vás, eh, tohle to, že se dýzl zahřeje na volnoběh, platilo možná v době předkomórkových motorů, kde bylo velmi vysoké odpadní teplo. A tam možná byl jakýsi důvod k tomu chtít, aby se ta hlava prohřívala pomalu, aby nám nepopraskala kolem těch předkomůrek. To znamená, aby ten počáteční nástup toho tepla byl co nejpomalejší, že i pomalá jízda by pro některé ty extrémně choulostivé hlavy, jako byly třeba BMW 25 TDS nebo takhle, tak i ta pomalá jízda by už mohla být příliš s velkou teplnou produkcí. Dnešní motory s přímým střikem se na volnoběh prakticky nezahřejou. Pokud ten nebohý superb začne tomu blbovi topit, tak mu topí jenom tím, že má elektrický přídavný topný element a tenhle ten topný element ohřívá vzduch, takže opravdu rozmrznou skla, opravdu v autě máme pocit tepla, máme pocit, jak jsme ten motor zahřáli, ale chudák motor trpí kondenzační vodou. A kondenzační vlastně špatné slovo, protože voda je jednou ze z hlavních dvou produktů spalování, oxid uhličitý a voda prostě v tom motoru vznikají. A ve chvíli, kdy ten motor nemá přes 100 stupňů, tak v tom motoru prší. To je věta starých motorářů. To mi vždycky říkali starý chlapy mladý. Uvědom si, že v motoru, který není zahřátý, stále prší. Ta voda se dostává do oleje, v tom oleji způsobuje polymerizaci, ucpávání kanálů, velmi odolné šlemy, které se velmi obtížně pak z toho motoru čistí. Prostě dostávají nedokonalé spalování má i spoustu kyselých produktů, a to jak u dízlu, tak u benzínových motorů, protože benzín dneska obsahuje líh a nedokonalá oxidace lihu, s tím vznikají všelijaké sajrajty opravdu, které tomu velice nedělají dobře. On se totiž dneska nezahřeje ani ten benzínový motor. Ty přímo vstřikové motory mají fakt tak vysokou účinnost, že jejich zahřívání na volnoběh je prostě velmi dlouhé. A není k němu ani žádný důvod, protože ty motory pracují na na super řídké oleje. Jo, pracují na oleje 0 20 nebo dokonce 0V16. Tak kde tady mám 0V16 olej? Hele, tady. Slyšíte to? Úplná voda. To je nový olej pro Suzuki. Jo? Naprostá vodička. Čili to, má, že od první sekundy tam vůbec tenhle starý ohled není. Jo? Ani to, že se jako na, na, že nabobtnali písty ve válcích a bylo tam větší tření, to dneska vůbec neplatí. Ty písty mají dávno sníženou tu teplnou roztažnost naprosto dramaticky. Čili opravdu tím, že necháváme studené auto vrčet na volnoběh, tak mu jenom škodíme, plníme ho vodou, plníme ho e, pr, e, kyselými produkty nedokonalého spalování zanáší se katalyzátor sazema, takže ztrácí ten katalyzátor účinnost a tak dál. Správný postup u dnešního auta rozhodně je, a budu to tvrdit vždycky, vstoupím do auta, nastartuju, připoutám se a za 10 vteřin od startu se plynule rozjedu. Jedu plynule, ze začátku pomalej, tak to totiž obvykle je. Většinou se motáme od někud z domu a pak zrychlujeme, jak se dostáváme na větší silnice. Ale rozhodně, prosím vás, určitě žádné moderní auto se nezahřeje na místě. Když e, náhodou začne topit, tak jenom elektrický motor je furt studený a šíleně tím mimo jiné týráme alternátor a baterku. Smyslem je ten motor zahřát co nejrychleji, aby to elektrické topení, které šíleně žere baterku, mohlo vypnout.